vážení posluchači. Nikdo už asi nespočítá, kolikrát se ozvala tato znělka kdysi slavného orchestru Melody Boys s pozdravem R.A. Dvorského. Ale kdokoliv se na ní pamatuje, ať už z přímého poslechu nebo z rozhlasu, nikdy nezapomene na ten zvláštní pocit, který vzbuzovala. Jistě v tom byl i kus atmosféry příjemného prostředí. Po léta se totiž vysílalo z kavárny hotelu Esplanádu v Praze nebo z Park hotelu Richmond v Karlových Varech. Ale v každém případě to byl příslib dobré nálady z hezké muziky a příjemné vzrušení z očekávaných nových písniček. Hlavní tvůrce té nálady a zakladatel populárních Melody Boys by letos oslavil své 70. A tak se dnes sešlo nás několik jeho spolupracovníků, abychom vám připomněli význačnou osobnost české taneční hudby, skladatele, zpěváka, pianistu, dirigenta, nakladatele a především člověka R.A. Dvorského. Jsou tady lidé, kteří v jeho orchestru strávili celá léta. Například všestranný muzikant a populární skladatel Karel Vacek. Tak zrození této desky bylo trošku ilegální. Měli jsme za povinnost natočit 12 desek, 12 snímků a Dvorský říkal, dej to sem, tu tvoji novinku, vezmeme ji sebou, možná, že zbyde čas a že ji taky natočíme. Přišli jsme do ateliéru, jenže 12. snímek už jsme hráli úplně vyčerpání, poněvadž tehdy se jaksi natáčelo trochu jinak než dnes. A tak jsme řekli, ještě to zkusíme. Velmi unavení, skutečně jsme ten 13. snímek natočili, na všechno jsme zapomněli a za 3 týdny, řekněme, zazvonil u mě Dvorský u bytu, ráno, povídá, nemluv, na nic se neptej, ustroj se a jedeme ven. No dobře, já jsem ho znal, tak jsem se neptal, co se bude dít. Jeli jsme do Klánovic. V Klánovicích rozbalil gramofon, His Master's Voice, Kufříkovi, nasadil desku a ozvalo se to, co jste právě slyšeli. A chci jenom říct tolik, že jsme všichni nějakým způsobem stuhli a všichni jsme cítili, že se něco narodilo. Mnoho lidí přemýšlelo o tom, v čem spočíval úspěch Cikánky. Já za svoji osobu bych řekl, že to byl ten vícehlasý zpěv. Tehdy to byla novinka. Jenže my jsme mimo zpívání taky hráli a sice na velkou spoustu nástrojů, které stály před námi jak v bazaru. Mimo to jsme měli repertoár asi 120 písniček, které jsme hráli na požádání, zpívali, chci říct, a jednou z těch nejoblíbenějších byla písnička tato. Pojď, kamaráde, pojď sem tak sám, když se opustí mě, jen tebe mám. Láskou se vzala,
Později se pětičlenný orchestr rozrostl a kromě Melody Boys a R.A. Dvorského s námi zpívala Zdena Vincíková. Pane vrchní, dneska jenom jednu černou kávu, nepřejte se, nemusí to být. Donete mě, pane vrchní, jenom jednu kávu, kde se mohou rozejít, opustil mě stejný. Tak já jsem měla to štěstí, že s panem Dvorským se mohla spolupracovat řadu let. A vím, že ta úzká spolupráce silně ovlivnila můj celkový hudební projev. Byla to vlastně dvě období. Nejprve od roku 1940, kdy jsme 5 let prožívali s panem Dvorským všechno dobré i zlé, ať už v Lucerně, na koncertech, anebo na zájezdech. Pak pan Dvorský pro nemoc přerušil svoji práci a setkali jsme se opět v roce 58 na několik let, kdy jsem já skončila se svou hudební činností. Práce s panem Dvorským byla velmi krásná. Byl to vynikající hudebník a člověk, který věděl, co chce. Od lidí kolem sebe vyžadoval precíznost, dochvilnost a poctivost práci. Ovšem on sám to dodržoval. Já jsem si ho velmi vážila pro jeho osobní kvality, a to v prvé řadě pro jeho velký smysl pro humor. A právě při té písničce Černé kávě jsem si vzpomněla na jednu příhodu. Když Vilda Dubský mi tu písničku složil, měla velký úspěch a tak bylo rozhodnuto, že ji natočíme na desku. Pan Valentini si přišel do Lucerny poslechnout a mě pochopitelně záleželo na tom, aby ten můj projev byl co nejhezčí. Ovšem zrovna v ten den přišel od cenzury zákaz, že nesmím používat textace Černá káva, nýbrž Šálek čaje. No a když došlo teda onoho večera k té textaci a já jsem jako procítěně řekla Šáča, no tak to byla tragédie. Ovšem bylo by to možná prošlo celkem dobře, ale pan Dvorský do té hudební pauzy, která tam nastala, se mě do mikrofonu zeptal: prosím tě, co jsi to říkala? Já jsem ti dobře nerozuměl. No a to byl konec, protože prosím, jich jsem to prostě nedospívala do konce. No a nakonec to všechno dobře dopadlo, pač ta písnička se natočila, ovšem už jako Černá káva, nikoliv Šálek čaje.